Dobrý den, mám tady návod na, nebo ukázková složení na 4x4 kostku. Už je dlouho, co jsem naposledy nahrál na YouTube. V tomto videu budu skládat metodu JAW na 4x4 kostku a doufám, že to pomůže. Zároveň doporučuji, abyste se JAW metodu naučili, pokud tu neumíte. Je velice jednoduchá, už na YouTube návod mám a myslím si, že podle něho se to dá celkem slušně naučit. Tato metoda je nejrychlejší na světě, používají tak zhruba, nevím jaký číslo, tak 90% podle mě je nejrychlejší z speedcuberu, nevím jestli používá někdo jinou. Na 4x4 kostce si vždycky složím prvně žlutý a bílý centrum. Teďka vidím, že jsou tady jednoduchý žlutý hodně. Tady tyto dva, tento žlutý a tento žlutý si spojím tady nahoře, tímto a vložím dolů. Vidím zároveň, že tady mám hotový dva páry. Dva páry si udržet v hlavě je celkem problém, takže si budu držet ten oranžový. A složím si tady tyhle dva vzadu sem. Složím nahoru. Teďka vidím tady tyhle dva, ale zároveň vím, že tady mám oranžový, tak se posunu dozadu. Připravím si tady tohle. Teďka si připravím tady tohle. Tady dopředu a vložím nahoru. Zároveň vím, že tady mám oranžový, který si vložím jednoduše sem. Tady vím, že teďka patří zelený, tak si ho tam dám, tady zelený. Tady spojím a ložím. Teďka vidím červený, tady spojím a ložím. Teďka vidím, že tady zelená jednoduchá hodně. Tady spojím, ale zároveň vím, že patří na to červená, takže tuto lineu si tam nechám. Teďka vidím tyhle dva, spojím tímto pohybem, ložím. Teďka vidím tady tyhle dva, ložím a teďka poslední dvě liney pohybit. Teďka rovnou vidím tyhle dva, tady, ložím a teďka posunu a jdu vždycky systémem, že to co tady, tak ta stejná barva musí být proti tomu dole. Teďka vidím, že tady je modrožlutý, tak si modrožlutý druhý vložím sem. Teďka hledám zelenožlutý, ten je tady vzadu, tak se tam vložím. A teďka červenožlutý, ten je tady, tak se tam vložím. A vložím dozadu. Teďka vím, že vzadu mám červenomodrý, jak si podíváte, tak si červenomodrý vložím sem dopředu před sebou. Spojím. Teďka najdu oranžovo-modrý a vložím. Tak, teďka už mám poslední dva, tak si je dám naproti sobě, posunu, dám right, up, right, inverde, front, right, inverde, front, right, up, V a spojím si je takhle. Teďka třikrát. Tak, tady je parity, celkem jednoduchý. Dobrý na parity vědět, co budete dělat potom za overall case. Třeba když vám vidím tento, tak je jasný, že budu mít, když si to otočím, tak budu mít jednu lineu, tahle hotovou. A na bocích, tak budu mít tyto dva rohy, budou otočený sem. Ne, tak jsem to řekl špatně, pardon. Tyto dva rohy zůstaly stejně, ale udělal jsem mi to ičko a vím, že to budu skládat vlastně. Teďka mám další ten case, teďka je dobrý, že já vidím, že když udělám tady J-Pern takhle, tak stačí udělat potom už jenom tady ten PL projekty. Tak, druhý rozložení. Je hodně jednoduchý bílá jako první barva. Vidím tady tyhle dva, tak si je spojím a tyto dva si posunu a vložím nahoru. Teďka dál vidím tyto dva, si spojím tímto pohybem, vložím nahoru. Vidím tyto dva, tak si tímto spoložím a vložím nahoru. Dál vidím asi červenou tady, spojím. Teďka dál patří nahoru modrá, tady si spojím modrou. Teďka patří oranžová, si spojím oranžovou tady. Teďka zelená, tady nejjednodušší asi. Teďka vím tady zelenou a vložím. Teďka zároveň vím, že když to posunu dvakrát a vložím dolů, tak si udělám tady jednu lineu.
Teďka si posunu sem, spojím si do červený, posunu nahoru ještě, posunu si nad zelenou a vložím dolů. Připravím si to lineu, spojím tyto dva nahoře a vložím dovnitř. Teďka mám tady hodně jednoduchý tohle. Takhle. Posunu si to, teďka vidím, že tyto dva jsou stejný. Tak si vrátím, otočím. Teďka najdu zelenou-bílej, zelenou-žlutej, pardon. Vložím si ho naproti. Teďka oranžovou, modrý naproti, tak tady spojím, vložím jiný. A vrátím zpátky. Vidím, že jsou naproti sobě, tak ho otočím. A teďka poslední, modro-oranžový a vložím ho vnitř. Teď mám vlastně dva. Teď mám naproti sobě, dělám otačný algoritmus a vložím. Teďka F12. Zase polarity. Teďka tak to bude zase takový skoro ičkový case. Co mám ičko a tady mám tuto lineu. Teďka si složím tady tyto dva, protože vím, že potom až to složím, tak bude JPEG. Tak. A poslední rozložení. Tak, tady je asi hodně jednoduchá žlutá, jednodušší než bílá. Vidím tady tyto dva, ty spojím a otočím to na druhou stranu. Teďka vidím tyto dva žlutý a spojím si je. Vidím, že už mám hotový tento pár, tak si ho vložím nahoru. Vidím tyto dva, připravím si je, vložím dolů a natočím tuto stranu a vložím nahoru. První věc asi co vidím, tak je oranžová, tady, spojím. Teďka modrá tady, ta patří pod oranžovou a nahoře zelená, tady vidím tento roh. Připravím si ho, spojím a vložím sem. Teďka nejdůležitější asi červená, posunu až tady sem dolů, posunu tohle nahoru, sem, spojím tyto dva, připravím a otočím. Tady patří teďka modrá, tak si tyto modrý posunu sem, připravím si jednu lineu, tady mám druhý, dám si druhou lineu a vložím. Teďka vidím tyto dva, dám si naproti sobě, posunu a vrátím. Posunu sem, teďka vidím tady tyto dva poslední, vložím a připravím. Teďka vidím tyto dva, zeleno-oranžový, vložím si to sem, žlutej, oranžovo, ne, modro-červený, tady sem, oranžovo-modrý teďka tady sem. Posunu a teďka zase poslední dva. Tak to by bylo. Vcházel jsem teda pár složení, jak mám 4x4 kostku. Snad pomůže, abyste se zrychlili a třeba poznáte něco, co jste dělali jinak a bylo to pomalejší, nebo nevím. Snad vám toto video pomůže a když jste, jak jsem říkal v minulém videu, tak kdybyste cokoliv potřebovali, tak mi dejte vědět a já se pokusím.